Ahoj, vítejte pod Víkem. V tomto videu omrkneme rozšíření pro hru Heat s názvem Hustý déšť. No a jedná se o rozšíření, ke kterému budete potřebovat i právě základní hru, abyste si ho mohli užít. Hustý déšť nám trošku mění základní parametry hry. A to tak, že nám přidává jednoho hráče. Tedy s tímto rozšířením můžeme hru hrát v jednom až sedmi hráčích s doporučeným věkem 10+, a jedna herní partie je stále někde kolem hodinky. No a co nám tedy hustý déšť všechno přináší? Tak, jak jsme si řekli, přidává nám jednoho hráče, tedy komponenty pro něj. Následně tu máme novou herní mapu, která je opět oboustranná a najdeme na ní tedy dva okruhy. Jeden nás vezme do Japonska, druhý do Mexika, pak nějaké ty karty navíc, ale na samotných herních okruzích najdeme dvě novinky, šikany, tedy dvě zatáčky, které jsou rychle za sebou, a pak ještě stojatou vodu, tedy takovou místy lehce zaplavenou trať. No a nakonec nás tu čekají ještě agresivní legendy, tedy oni uměle ovládaní hráči pojedou o něco agresivněji než doposud. Tak to nebudeme dál zdržovat a jdem se tedy podívat na to, co všechno najdeme v téhle té krabici. Pod Víkem na nás čekají nejprve pravidla. Pravidílka tu mají takhle tak v podstatě jenom tři stránečky, když nepočítám tady úvodní obraz. Takže soupis komponent, novinky, které tu najdeme, takže zaplavená místa, šikana, agresivní legendy, nový symbol, super chlazení a nové karty šampionátu. No a to už jsou tedy celá pravidla. Pod pravidly máme herní podložku, tedy herní desku pro nového hráče. Bude to oranžový hráč. No a tenhle ten oranžový hráč tu má desku, jako byla v původní hře. Takže tady má takový přehled toho, co ve svém tahu dělá postupně, jaké body prochází. Má tu prostor na dobírací hromádku, prostor jeho motoru, kde budou karty Heat a pak odhazovací hromádku. No a tady na boku pak v podstatě řadící páku, která podle toho, co máme zařazeno, nám bude říkat, kolik můžeme zahrát nebo kolik musíme zahrát karet z ruky. Takže herní deska nijak se nemění v podstatě od toho, které známe ze základu, jen tady by asi nová grafika, tady máme pověšeného Kiwiho a je to celé laděné do oranžová, kapota čtyřka, takže nová závodnička bude čtyřková. Následně tu máme herní plán, takže se na něho mrkneme. Takže teď by se nám tam už mohl v podstatě celý vejít a jedná se o stranu Mexika. V Mexiku máme pouze nový prvek šikanu, takže tady máme jednu šikanu, dvě rychlé zatáčky hnedka za sebou a tady naproti máme druhou šikanu, které jsou zatáčky od sebe o něco dál, ale stále patří k sobě a jedná se tedy o šikanu. Šikana je označena takovýma modrýma pruhama okolo a vlastně tak nějak se předpokládá, že tyhle ty šikanové zatáčky projdeme najednou. No a v podstatě pro průjezd obou těch částí té šikany platí stejný rychlostní limit. Takže tady máme dvojky, tady máme sedmičky. Další, co tu můžeme vidět, tak jsou právě symboly pro agresivní legendy, což je tady symbol takové šipky nad oranžovým čtvercem. Vlastně tyhle ty políčka s tou šipkou nám říkají, že v podstatě, když startuje legenda z těchhle těch polí, tak může za sebou projet dvě zatáčky. Což by vlastně podle standardních pravidel nemohla, ale tady ten symbol nám právě říká, že může projet obě dvě zatáčky najednou. Jinak standardně, co na těchto závodních tratích známe, tak tady máme nějaký přehled, že se jede na tři kola. Trať by měla mít 60 políček a na trati máme 6 zatáček. Dále tu máme informace o tom, kolik dostaneme každý hráč karet Heat a kolik karet napětí. Tak, to bylo Mexiko a jdeme mrknout teda
do Japonska. Tak v Japonsku máme most, taková velká dominanta tohohle z toho okruhu. Zároveň tady máme tedy ty zaplavené části trati. No a pak zase tady máme jednu šikanu. Japonsko se jede tedy na dvě kola, zase má 60 polí na okruhu a na jednom okruhu je 5 zatáček. No a jakým způsobem vlastně pracujeme s tou stojatou vodou? Tahle ta voda nás ovlivňuje pouze v případě, že vlastně svůj tah začínáme na nějakém políčku, které je zaplavené. A pokud právě jedeme, tedy pokračujeme v závodě z tohohle z toho políčka, tak pokud chceme podřadit, tedy snížit rychlostní stupeň, tak nás to bude stát o jednu kartu heat víc než normálně. Normálně, když podřazujeme o jeden stupeň, nic nás to nestojí. V tomto případě nás to bude stát jednu kartu heat. V případě, že podřadíme o dva stupinky, tak nás to bude stát dvě karty heat. Jinak opět jsou tu číslovaná políčka podle toho, kolik zbývá polí do nejbližší zatáčky, s tím, že tady by to mohlo být takové lehce matoucí kolem toho mostu, jak je to s těma políčkama, tak ty čísla nám právě napoví. Tady máme 15. políčko před mostem, tady 14. políčko, takže opravdu to, co vidíme, to jsou jednotlivá políčka a pod tím mostem tam v podstatě nic není. I když rozměrově bychom si tam asi jeden další úsek mohli představit. Tak jo, to máme herní plán s novými prvky. A jdeme zpátky do krabice. Tak a co teda najdeme ještě v krabici? Tak máme tady balíček karet, který není ve folii, ale v papíru, takže asi nějaký pokus o ekologii. Tak tady máme nové karty pro mistrovství, takže pro šampionát, takže karty šampionátu, které nás vezmou Japonsko, Francie, Mexiko a zase Japonsko, závod 1964. Tak a tady už máme karty, které budeme používat všechny jako herní, tady ještě dvakrát okruh, takže japonský okruh, Mexiko okruh. Zase to využíváme při nějaké té tvorbě šampionátu. No a zbylé herní karty. Tak máme tu nového oranžového hráče, tak tenhle hráč bude potřebovat nový balíček karet, nebo svůj standardní balíček karet, jako má každý hráč, takže startovní hodnoty, startovní vylepšení. Pak tady máme přidané další karty, které už známe. Přece jenom bude nás tu ve hře víc, tak potřebujeme víc jednotlivých karet. Takže tady máme karty heat a 5 nových karet napětí. No a pak tu máme sponzorské karty, které využijeme v případě, že budeme hrát šampionát, tak je můžeme zamíchat mezi standardní sponzorské karty. No a mezi nimi najdeme právě nový symbol superchlazení a tenhle ten symbol nám říká, že můžeme karty heat podle počtu, které jsou v té kapce, v tomto případě dvě karty heat z odhazovací hromádky, vrátit zpátky na motor, tedy na naši zásobu. Tak a tady máme ještě 12 karet pokročilých vylepšení. Zase kromě jiných symbolů tu máme i ono superchlazení. Takže to ve chvíli, kdy budeme hrát modul garáž, ve které si vylepšujeme tedy své auto právě těmito kartami vylepšení, tak můžeme získat i tyhle ty se superchlazením. Zase zamíchají se mezi všechny ostatní karty vylepšení. Tak pak tady máme nový skórovací bloček, takže na skórování a tady ještě poslední komponenty pro nového hráče, takže závodnička nebo formule. Opravdu na čumáku zase má 4,
nevím, jestli to uvidíte, ale je tam hodnota 4 a k tomu řadící páka. Takže to je vlastně všechno, co se nám skrývá tady v krabici s rozšířením Heat hustý déšť. Tahle ta krabice má svůj vlastní insert, takže si to můžeme do něho zkusit naskládat. No a vidíme, že každý typ karet má svoji vlastní přihrádku, nebo aspoň nějaké karty, co patří tak nějak typově k sobě, tak se vlezou do vlastních přihrádek. A tak nějak celkově tu prostě máme insert, který má i rantlík právě na mapu. Takže pěkně nám tam drží. Nicméně, nejsem si úplně jistý, jestli to budete takhle skladovat ve vedlejší krabici v tomhle tom insertu. Protože jestli si vzpomínáte, tak v původní, v základní krabici Heat je insert taky. A tak nějak s tímhle tím rozšířením, a nejenom s tímhle tím rozšířením, evidentně počítá. Neboli stále to vypadá, že ještě nějaké rozšíření se chystá, protože proč si hnedka ukážeme. Tak, karty pro závodníka. Máme tady šochtík, ale furt tu máme ještě jeden k dobru. Řadící páka zase stále jeden prostor na jednu řadící páku. Závodnička také tu má své místo. A i mezi závodničkama, tak černá mi to vyskočila, i mezi závodničkama stále máme jeden šochtík volný. Tak bloček skórovací, ten úplně se nám nevleze, protože ještě nemáme úplně vyškrtaný ten původní, takže zatím ho můžeme dát nějak bokem a prostě v podstatě my nepotřebujeme dva zápisníky najednou. Ale on sice se počítá, že se hraje ve víc hráčích, ale je tu stejný počet slotíků na počítání, takže to je zvláštní. Tak bych čekal, že tu bude o slotík víc, když přibývá hráč. Každopádně bločky se nám tam oba nevlezou, ale zároveň stačí nám v krabici prostě jenom jeden. Tak, tady máme tyhle ty dva typy karet, takže ty tam prostě přidáme k ostatním. Tak. Já nevím, jestli mám správně jednotlivý šochtíky, ale snad jo. Tak, karty šampionátu. Tak, ty máme tady šampionáty. Zase přidáme k šampionátům. Teď tady máme sponzorské dary. Tak, k ním dáme další sponzorské dary. A nakonec tu máme ještě trati, takže k ním přidáme karty tratí. No a tady pak máme karty vylepšení. Takže tam šoupneme zase i tyhle ty nový. Takže vidíme, že spousta, ještě je tu dost prostoru, minimálně na karty a celkově komponenty pro jednoho hráče. Zároveň tady ten balík karet by mohl být klidně taky větší, těžko říct, jestli tam nepatří nějaká část tady z toho. A zatím to vypadá, že na rozšíření myslí. A nebo taky možná ne, no uvidíme. Každopádně drobné komponenty bychom měli, ale teďka jdeme ještě na herní plány. Jeden, druhý, novej, třetí. A v podstatě teďka jsme nějaký 2 milimetříky asi, možná jenom jeden, přes hranici krabice. Takže i takhle tak to vypadá, že bychom se mohli vejít. Nicméně máme tu ještě hráčské desky. Staré i nové, všechny. Ty už nám přečuhují přes krabici. A nakonec tu máme ještě tedy pravidla, jak nová, tak původní. No a teďka, když to všechno zkusíme zavřít, tak jdeme mrknout na to, jak moc se nám to do té krabice nevejde. Tak, tady vidíme, že krabice
je takovýho 3/4 cm, nějakých 7 mm pootevřená. Takže úplně se nedovře, ale rozhodně si myslím, že je to lepší, než někde skladovat ještě tady tuhle tu krabičku. No, nebo jak se vám bude vlastně líbit, klidně můžete mít v krabici v regálu obě dvě. A nebo já občas si to dávám tak, že si krabici zavřu právě rozšířením, abych věděl, že je uvnitř i to rozšíření. Nicméně to dělám spíš u krabic, který mají ty výka stejně vysoký. Takže tady to asi úplně využívat tenhle ten fígl nebudu. A zůstanu u takhle tak původního výka. Tak, ještě trošku jinak, protože já jsem zjistil, že pod svým inzertem mám schovaný takhle tak karton vyloupaný, aby to tam pěkně sedělo. Takže ten, když odděláme a všechno to tam naskládáme zpátky, tak zjistíme, že to bude o něco lepší, to dovření krabice, než jsme si teď ukázali. Takže po zavření víka, když se mrknem, tak takové 2 mm ubyly, takže nějakých 4-5 mm nedovřené krabice, což už je pěkný výsledek. Tak jo, to je pro tentokrát vše, já se s vámi tímto loučím, mějte se krásně, hrajte hry, sledujte Podvíkem a někdy příště u dalšího videa. Ahoj!